Rožnovský tenisový klub pořádá příměstský tenisový tábor pro děti od 4 do 15 let. Poprvé s touto akcí přišel před 4 lety a od té doby zájem o pobyt v táboře stále stoupá. Máme 4 turnusy, celkem se přihlásilo 150 dětí, které jsou rozděleny do jednotlivých těch turnusů a potom rozděleny do jednotlivých skupin, které potom ty skupinky hrají spolu. Děti netráví většinu času jen na kurtech. Na nedalekém fotbalovém stadionu se věnují i dalším sportovním hrám. Není to jenom o tenise, ta příprava je vlastně rozdělená na koordinačně pohybová cvičení a tenisová cvičení. Ta koordinačně pohybová cvičení děláme potom na fotbalovém stadionu. Děti by měly mít lepší vlastně koordinaci pohybu, což při tom tenise je strašně důležité. To znamená, jsou tam nějaké překážková cvičení, rychlostní cvičení a i vytrvalostní cvičení. Zájem o tenis v Rožnově roste. Ve městě jsou 3 tenisové kluby, do kterých se hlásí noví členové. Děti mají větší zájem o tenis, jednak je to i tím, že máme vynikající tady z okolí vlastně tenisty Tomáše Berdycha a Petru Kvitovou, kteří dosahují výborných výsledků a v nemalé řadě je to i tady zázemím, které nám využívá v zimním období tato vícoučilová tenisová hala. Takže zájem o tenis roste. 4 turnusy příměstských tenisových kempů v Rožnově potrvají až do konce července. Každý turnus je zakončený turnajem, z něhož si ti nejlepší odnášejí poháry, medaile, věcné ceny a hlavně chuť pokračovat v tomto krásném sportu dál.